To je jasný, jako. My vždycky jsme VIP. Já nevydržím stát hosty ani 5 minut. Ale... A co mám říkat já? Přesně. To je jako můj největší respekt. My tři pro vás tady vidíme právě pro vás připravení peněz. Jo, taky.
to bylo pod země, že jo? Hoši, vole, ne, víš, rozhodčí nic, vole, hoši, vole, my dáme gola, vole. Jo? Dobrý Pepo, výborně, piču, naběhy, kurva, Pepo, vole, vyšinka, vole, chci dát gola, to je hlad do piče, to tam padne, hoši, vole. To se to otočí všechno, vole. Ale jsem toho rozhodčí, si hodně. Ale on jakoby zahal, no, ten pan tam člověk mezi nás. Yeah, it's like this. Ball is here, you stay like this, not like this. Every meter is very important, you understand? It's very easy. Benny, you understand? Where are you? You understand? A little bit more higher. Hoši, to je problém, jo, bacha na to. Samozřejmě dřív to hoši, dřív to vole odsouvat. Mario, dívejte se, Mario. Čeba, pojď. Mám si hráče, musím jít s ním, a když to je tato situace, tak prostě musíš... To vidíš ten první, že se rozběhne, že ho nemáte. Já beru prvního hráče. Hej, hrana. S kam jde, hej, bro. Jej. Mario. Hej, mluvi. Buď tomu činný. Ty musíš být tady. A tady není dobře, když jde... No a dobře, ale nesmí se vám, ty musíš být. Prvně ten dvech vystupuje. Machá na to důraz, jo? Čině dlouhý autek, jo? Ale musíme být důraznější, čině dlouhý autek. Pojď na ní. Nezatahujte se, prosím. Samozřejmě musíme si z toho vzít co nejvíc pozitiva. Pozitiva, že prostě dneska ta organizace a ten chtíč prostě byl jako výborný, samozřejmě vždycky to nějakýma chybkama, ale i hráči, kteří tam přišli. Takže věřím, že se nám to obrátí, protože když budeme takhle pracovat, tak už i ten fotbal je to nespravedlivé. Začneme být produktivní, začneme dělat chyby. Jsem o to přesvědčený, samozřejmě je to ligový bod, kluci, musíme hozit, je to Plzeň, samozřejmě. Pokora tady musí být, to nejde tak, že skočíme a pětkrát vyhráme. Chtěli bychom to, ale je to prostě progres, který si musíme prožít a tak to prostě je. Kluci, co je Roma nároďák, hoši, přejeme, vole, ať se vám daří. Vraťte se zdraví, prosím vás, co nejdřív. A věřím, že tam něco odehrajete, protože to je důležité.